Ty. Tak ahoj, tady je to... Ty jsi to měla říct, ty jsi to měla dovědět. No máme to ty všechny. No, magoři jsme, no, tak je to, vole. No, tak jdem na to. To je malý. Dělej se. Ajde. 2. Takže. Takhle. Do každý pusy, ale 2, že jo? Jo, do každý pusy. No, máme jenom jednu. Máme jenom jednu pusu. Ale já myslela jako, že 2 tyčinky. Jo. Najednou. Jo, tak jo. 2. Jenom ty vole, já to ti spadlo na zem. Všechny to děláme. Dělej. Všechny dohromady. Dohromady. Tak teď. Co by máme pobole? Tak mi víc město, center. Já můžu se schválně vůbec. Co by máme? Nekupuj to. Nesmíme. Nesmíme. Nesmíme to kopat. Co by máme? A co máme? Co by máme? Masa. Co by máme? 8. Každá máme 6, 12, 8. Co by máme? 8. Chtěl by byl 12. To by byl 13. To by byl 16. To by byl 16. To by byl 18. To by bylo 18. To by bylo 20. Já toho mám už plnou disku. Končil asi. Líbej. Nepálí to toho už číslo asi. To by máme 24. To by mám 26. To je volná. No, už 26. Já měla 20. To by mám 28. 16. To by mám 30. Dobré. Ty vole, my to celý sežrali. 20. Jsme dobrý, že? To je za ní. Dejme taky to.